Tak přeji hezké odpoledne. Dovolte, abych se dopředstavil. Jsem ročník 45, neboli těsně poválečný. Jsem Severočech, pocházející z Varnsdorfu. První zaměstnání po vysoké škole a po vojně jsem nastoupil v Děčíně na útvaru hlavního architekta, což bylo tehdy na okraji právě té takzvané postižené oblasti Severočeské hnědojilné pánve, kde se převládající severozápadní větry rozlévaly údolím Labe špatně větranou kotlinou, takže koncentrace škodlivin v ovzduší tam někdy byly srovnatelné s vlastní pánví. A měli jsme takového šikovného a průbojného okresního hygienika Jana Kasala, který sice byl členem KSČ, ale ku podivu věděl, že je potřeba řešit ne následky toho znečištění, ale začít řešit příčiny. A bohužel s tím u funkcionářů ONV tehdy neuspěl, protože ty se snažili, aby Děčín nebo aspoň jeho západní část okresu byly zařazeny do postižených oblastí a začali jsme také brát takzvané pohřebné pro lidi, kteří 10 let v té oblasti žili a pracovali a jejich děti byly posílány do škol v přírodě, což byla opatření, která tehdejší teda vláda jako úlitbu těm postiženým oblastem poskytovala. V roce 78 mi bylo nabídnuto místo na severočeském KNV v Ústí nad Labem a od té doby jsem začal mít bezprostřední vliv především na územně plánovací dokumentaci a rozhodování o umisťování různých záměrů v území. Bylo to rok poté, co byl schválen územní plán velkého územního celku Severočeské hnědojilné pánve, ten byl schválen v roce 1977. A už rok potom, při mém nástupu, začaly tlaky na to, aby se k němu vypracovaly změny a doplňky, a to pod vlivem právě těch zmíněných sovětských expertů, kteří našim čadským vojevůdcům a funkcionářům radili, aby se ta severočeská hnědolená pánev vyuhlila, jak se říkalo, od Klášterce nad Ohří na západě až po Ústí nad Labem na východě jednou brázdou a nebral se ohled ani na osídlení, ani na přírodní hodnoty, ani na životní prostředí občanů a lidí, kteří tam pracují, na zachované kulturní, archeologické, další památky a ani na vodní systém, územní systém ekologické stability nebo technickou vybavenost území. Prostě ta historie měla jít pryč, mělo se to všechno vyuhlit a pak teprve měly začít jakési rekultivace. Pořízením těch změn a doplňků jsem byl pověřen já, to znamená, měl jsem vytvořit to zadání pro ně a my jsme to úmyslně nerespektovali. A to i svědomím toho hlavního projektanta, inženýra architekta Zdeňka Stáhlíka, který dělal už ten územní plán a měl dělat i změny a doplňky. A vysílami jsme, že i v těch změnách a doplňcích zůstaly zachované určitý segmenty osídlení, přírody a krajiny, technické a dopravní infrastruktury i vodní sítě, aby po vyuhlení toho, co jsme považovali za možné, se ten kraj dal zpátky rekultivovat a zůstala tam zachovaná určitá osnova přírody i osídlení, ze které bylo možno to území dát znovu do pořádku. A když potom přišly ony slavné inverzní dny těsně před 17. listopadem 1989, kdy se pánev zalila mlhou a do té mlhy chrlili dál fabriky a doly a elektrárny škodliviny, vzduch zežloutl a čekárny lékařů se naplnily chrchlajícími matkami a dětmi, tak konečně přešla obyvatelstvo trpělivost a vyrazili do ulic. Začalo to v Teplicích, následovali Most, Chomutov, Ústí nad Labem a začala jakási přezdě 17. listopadu, který potom zachvátil celou republiku. Takže na startu těch událostí byly vlastně i severní Čechy s několika denním předstihem. Důsledkem toho také bylo, že jsme se poněkud chytli
s našimi funkcionáři na Severočeském KNV. A když říkám my, tak myslím sebe a doktorku Mirku Blaškovou, krajskou geoložku, ke kterým přišla jednoho krásného dne delegace Spolku pro obnovu jezeří se žádostí, aby jsme si vyslechli jistého doktora Jana Marka ze stavební geologie Praha, který nám přinesl důvěrnou studii o tom, co se stane, když bude těžba velkolomu Československé armády pokračovat až po východ sloje těsně pod jezeřím a Jánským vrchem. A ta studie matematickým modelováním dokazovala, že až se odlehčí ty paty svahů, nejen těch suťových nánosů na jižních svazích Krušných hor, ale dokonce i to krystalinikum mělo bohužel takový systém puklinatosti, že hrozilo, že se celé velké kryté ruly a těch hornin, které tam jsou, jako tvoří masiv Krušných hor, mohou sesout do té jámy velkolomu Československé armády, což by byla mimořádná událost nejen z hlediska životního prostředí, ale samozřejmě i bezpečnosti práce a osudu těch horníků, kteří by zrovna v tu dobu byli na těch velkorypadlech a na pásovkách a prostě, kteří by tam zrovna pracovali. My jsme nalenili a svolali jsme na to tiskovou konferenci tehdy na KNV. Navzdory tomu, že to byl důvěrný materiál, ta tisková konference byla novináři bohatě navštívená a Inka Čekalová, redaktorka tehdejšího Rudýho práva, to zveřejnila se vší parádou v těch novinách, tehdy ještě Rudých. No a začaly se dít věci, začal kolem toho lítat krajský výbor KSČ, KNV, potom tajemník pro průmysl UVKSČ Hegenbart Rudolf, jestli ho pamatujete, a začalo se hloubat nad tím, jestli bylo dobře, že se sejmula památková ochrana ze zámku jezeří, nakonec se po bojích dokonce vrátila zpátky a začalo se uvažovat o tom, že je přece jenom potřeba začít o tomhletom prostoru přemýšlet jinak. Do toho přišly ale ty listopadové události a vlastně to smetlo tehdejší vedení KNV i KVKSČ. Vznikla nová vláda, do které byl pozván doktor Bedřich Moldán jako první ministr životního prostředí, zatímco do té doby ministerstvo životního prostředí neexistovalo, bylo jenom určité malé oddělení u ministerstva vnitra, kterému jsme říkali rozkvetlý obušek. A na základě toho rozhození sítí doktorem Maldánem, kdo by mohl na tom ministerstvu začít pracovat, jsem byl pozván už jako pracovník Terplánu, protože z toho KNV jsem byl vyhozen, tak už jako pracovník Terplánu, který mi nabídl místo, jsem byl pozván k doktoru Moldánovi a Judr Mezříckému, jestli bych nechtěl pracovat na tom ministerstvu životního prostředí. A ku podivu mi bylo nabídnuto rovnou místo náměstka ministra po tom rozhovoru. Takže se postupně začalo budovat ministerstvo od začátku roku 1990 prakticky z ničeho. Na základě torza lidí, kteří přišli z ministerstva vodního lesního hospodářství, na základě torza některých lidí z ministerstva výstavby a techniky, protože tam přešlo díky genialitě doktora Moldána i územní plánování a stavební řád jako velmi důležitý nástroj ochrany životního prostředí. Přešly tam některé kompetence, které do té doby mělo ministerstvo zdravotnictví a které zastávala hygienická služba, z čehož jsme ovšem žádnou radost velkou neměli. Přešla tam část geologické služby, přešla tam informatika o území. A všechny ty složkové kompetence na ochranu prostředí, to znamená ovzduší, voda, příroda a krajina, lesy, geologické prostředí, prostě tohle všechno najednou mi spadlo do klína a sekce o 9 odborech začala jednak vykonávat jakous takovou operativní zprávu celé republiky, české tedy,
A jednak začala vytvářet první materiály, které měly tuto oblast pojednat systémově, to znamená od legislativy až po vytvoření orgánů státní správy a určitou inspekci dodržování zákonů v životním prostředí. Rychle za sebou vznikl takzvaný duhový program, program ozdravení životního prostředí, a to na základě inventury, kterou obsahovala takzvaná modrá kniha. To byla kniha, která se jmenovala Životní prostředí České republiky. Práci na ní začaly už před listopadem 89 členové takzvané ekologické sekce biologické společnosti Československé akademie věd a na ministerstvu se jenom dopracovala, aktualizovala, pokud tam byly některé části zastaralé, a vyšla v mnoha nákladovém vydání jako určitý postup, jak napravit jednak teritoriální vady, které se v životním prostředí v republice vyskytly, jednak věcné problémy, jako právě bylo ovzduší, čistota vod, správa lesů, ochrana zemědělského půdního fondu a tak dále. Na to všecko tady vlastně chyběly pořádní předpisy a bylo potřeba je nově vytvořit. Nebo to byly předpisy po platné době a v podstatě nefunkční, byla to jakási Potěmkinova vesnice. Rychle za sebou vznikly tedy jednak ty základní zákony, také o Státním fondu životního prostředí, aby ministr disponoval nejen těmi prostředky, které vyžebrá na státní pokladně, ale aby si životní prostředí na sebe začalo vydělávat samo, třeba sankcemi za porušení zásad životního prostředí, které začala ukládat inspekce. A postupně jsme začali vytvářet i ty programové dokumenty ozdravení životního prostředí v těch nejvíc postižených oblastech, to znamená Severočeský hnědolní pánvy na Sokolovsku, Ostravsko-Karvinsku a v pražský a středočeský aglomeraci. Tak jsme to aspoň zamýšleli podle té modré knihy. Bohužel v roce 92 tohle všechno skončilo, protože přišlo rozdělení republiky, skončila vláda premiéra Pidarda, který těmto věcem poměrně přál, a jeho vláda. A jak víte, nastoupil premiér Klaus, který řekl, že životní prostředí musí nejméně na dvě funkční období vlády ustoupit do pozadí, že má na starosti důležitější věci jako ekonomickou transformaci a že životní prostředí je teprve třešinka na dortu, který se teprve musí upéct. Když jsme dělali ty programy ozdravění Severočeský hnědouhelný pánve i jak jsme se chystali na Ostravsko a Sokolovsko, měli jsme jeden velký problém, jak dokázat našim vládcům příčinou souvislost mezi stavem životního prostředí a zdravím lidským. A tehdy se u nás objevil zde přítomný a sousední doktor Šram s jedním svým kolegou s krásnou nabídkou, že se to nedá dokázat na jednotlivých případech onemocnělých lidí, ale že by se to dalo dokázat porovnáním velkých souborů, statisticky významných souborů dat lidí, kteří žijí v tom postiženém prostředí, a to sice porovnáním křivek nemocnosti a křivek toho znečištění životního prostředí. V podstatě postavit to ne na té budičné, dejme tomu, bázi, ale na korelaci těch veličin, které charakterizují jak životní prostředí, tak zdravotní stav obyvatel. Vymysleli tehdy a nabídli takzvaný program Teplice, což bylo porovnání velkých souborů lidí žijících v okresech Teplice a v okrese Prachatice, který byly vybraný jako porovnávací vzorek relativně zdravého prostředí v jižních Čechách, a začali zkoumat s pomocí dětských lékařů, hygieniků z těch okresů postižených a s využitím prostě všech možných metod, ke kterým jim pak dopomohla i americká EPA vybavením přístrojovým a dokonce i finanční podporou, když jsme ji zpočátku těžko hledali tady v republice. Takže se nakonec podařilo získat jasné argumenty, proč je potřeba do životního prostředí začít konečně opravdu investovat a nejenom o tom vzletně řečnit na tribunách. A
Na tom ministerstvu životního prostředí samozřejmě pokračoval ten boj, protože po usnesení vlády o ozdravení životního prostředí, které schválily obě vlády, federální i česká, ještě před rozdělením republiky, byl jeden z úkolů stanovit ty takzvané územní ekologické limity těžby hnědého uhlí v pánvi, což znamenalo stanovit určité čáry, za který se nesmělo dostat nejen vlastní těžba fyzicky, to znamená skrývka nebo dolování vlastní uhelné substance, ale za ty čáry se neměly dostat ani negativní důsledky na zdraví lidí, neboli ani hlukové limity, ani limity škodlivým prachu a všech těch benzapyrénů a já nevím, co všechno se to odpařuje z těch odhalených sloje. Tehdy ještě taky nebyly zvládnutý takzvaný zápary a ohně na povrchové těžbě, které vznikaly zejména na styku povrchové těžby s těmi starými důlními díly, které tím byly odkrývány. Takže začal boj o ty limity, ale podařilo se v roce 1991 skutečně schválit. No a to už je věc, kterou po mně převezme Láďa Burt, co se týká limitů těžby a jejich boj za jejich zachování. A pan doktor Šram, co se týká toho programu Teplice a těch zdravotních důsledků těžby. Děkuji vám za pozornost.